tu se blíží Amerika, na kterém se běží slušně Scott Patterson, který byl 11. městský Antonov. Patterson posouvá Spojené státy dopředu a vzadu Čína, Kanada, Estonsko, a to jsou ty odstupy kolem 5 minut. A tu naši mají pořád ještě šanci bojovat, nebo nějaký výsledek, ale potom to vysávání logická záleží, jak to se bude dařit. Co mě důvce do toho, že se mu tomu musí uličky dávat? Markus Helmer, sobě bruslář. Nivon, který konečně dostal šanci zahodit ve štafetě. Stá na svůj úsek. Vypadá, že nás čeká docela zajímavý boj o stříbrnou medaili. Víš, že se něco důležitý uděje. Jede. Se s tomu vybere do huby. Paris, a
krásné místo, kde jsou ale pouze dvě hodiny. Pána Zrána Rastricová bude pořád těsně pod hvězdou.